Vládní snaha prosadit změny v důchodovém systému vyvolává kontroverze v poslanecké sněmovně mezi lidmi na ulici i v debatních pořadech z politiky. V partii Terezie Tománkové spustila mezi hosty hned několikrát ostrou výměnu názorů. Koalice s opozicí se nedokázaly shodnout na tom, jak by ta správná důchodová reforma vlastně měla vypadat. Díra v důchodovém systému se už nesmí dál prohlubovat. To je podle vládní koalice jeden z hlavních cílů penzijní reformy. Jak přesně toho ale dosáhnout? Na konci dne má být to, že ta důchodová reforma funguje a splní ten požadavek udržitelnosti. Nebude se propadat do tak dramatických deficitů. Ty řeči na začátku o tom, jak je to perfektně připravená reforma na 30 let dopředu, vzali za své. To prostě schazuje takovou jistotu, s kterou politici vládní vystupují v televizi a veřejně, že říkají, máme recept. Opozice se nechce smířit s tím, že by vláda razantně seškrtala seznam náročných profesí, které by tak přišly o možnost odejít do předčasného důchodu. Já chápu i ten argument, že pokud budeme rozšiřovat ten počet těch předčasných důchodů, tak si částečně vlastně jako šlapeme po té vlastní reformě. Náročné profese se mají prostě řešit zvláštní úpravou. Velmi zajímavou záležitostí může být takzvaný předdůchod. To znamená, že budete moci jít do předdůchodu o 5 let dříve, budete moci využívat naspořené prostředky. Když poslouchám obě dvě paní poslankyně, tak paní poslankyně Kovářová všechno čte. To znamená, že si asi není jistá v kramflecích a paní poslankyně Decroa tak zase jako neustále odvádí pozornost od podstaty a nálepku je ostatní. To je k těm důchodům. Tak té vaší důchodové reformě. Podle šéfky sociálních demokratů Jany Maláčové by se mělo brát na důchody i z jiných zdrojů. Vy furt jenom vlastně uvažujete v tom, že důchody se mají financovat jenom se zdanění práce. Pojďme sehnat peníze jinde. Podívejte se banky. Ty měly zase rekordní žně minulý rok 100 miliard. To je zdanění korporací sektorové. Nadnárodního kapitálu. Proč se o tom nechcete bavit seriózně? Stále buď je to plytká diskuze, protože proč bychom se bavili, kde na to vezmeme, anebo jediné řešení, které přichází, chybí zdroje, pojďme ještě něco zdanit. Řešení ODS je poslat lidi na dávky. Co jste udělala vy, že jste před Vánocema takhle rozdala 5 000 korun důchodcům a řešilo se to x let poté. Redakce a Josef Mádle, CNN.